Takže gentlemen lidi, já vás zdravím u dalšího retardovaného videa. A tentokrát je to takovej, jak bych to řekl, hodně prdlej nápad, protože na to, kolik nám je, tak tohle bych řekl, že se běžně nedělá. Jo, rozhodli jsme se, že uděláme takovou šílenou jízdu na místním kopci na sáňkách, ale jako to jsou opravdu hard tuner sáňky, jako prostě, víte co, turbomotor prostě, jo, vole, tady úplně značka, vole, nejvíc, prostě SPZK, no, akorát to teda má trošičku problém, no. A to je vrstva brutálního prachu a bordelu, která se z toho bude muset odstranit, takže... A mě ty psy zaschly. Jo, takže my se na to nějak vrhneme a pak se uvidíme. Tak fajně bílé to bylo, ale teď tu jsou také hovna z těch sání tu naházené. To je humus velebnosti. No, ale naše tady sáně mají další tucínk, jo. A to tady fajně přidělané lyžiny. Ano, lyžiny z lyží starých, fajné, aby to jelo po větším sněhu. Úplně nejvíc hardtuner. No a my se sem teďkom nějako nainstalujeme držák kamery a zbytek si už povíme nahoře na kopcích. Takže taky vás zdravím. Takže sáňky už máme tady připravené. Tady je také kamerka nainstalována. A uvidíme, co se nám povede natočit, či nepovede. No. Všechno takové pěkné. Zánovní. Tu ti něco chybí. Tu, no. tu defekt. To je drobný defekt, ale... Já se spletl, to je tuning u odlehčení toto. To je odlehčení. Závodní. To samé jako tady ty vylezlé šruby na té značce, to je odlehčení. Ale prolezlo to všemi homologacemi, takže se můžeme pustit do zamýšlené akce. Takže ano. Zatím přemístíme se a pak se zase budeme točit dál. Takže jsme dorazili na místo určení. Ano, jsme tu. Fajný výhled. To jsou panorámata. Úplně topové. No a tu máme náš stroj skovaný. My to nějak připravíme, dáme kamerku na stroj a pak se vám ozvem. Takže zdarec, takže už tu máme nachystané. V podstatě trošku vy, kteří znáte filmovou historii, tak určitě znáte film Maxi na prknech, nebo tak nějak se to jmenovalo. A tam vlastně byl závod, kde na snowboardu, což je tady tohleto, pod tím batohem, tak jeli s půl litrem piva a kdo dojel dolů celou trať a dovezl nejvíc, tak vyhrál. Jo. A máme vlastně ty naše vytuněné sánky a máme tady připravený takový krásný škopíček a mě máme nalité kvalitní moravské bílé víno. A který z nás dvou dojede dolů a bude mít víc, tak se to budeme moc vypít. Jo. Takže teď připravíme tu kameru tady do toho držáčku a pojedeme.
Jo, už aj slunko nám tu svítí. Paráda. Takže já vás vítám u druhého rozjezdu. Opět tu mám vínečko, kvalitní, tradice z krabice. Jo, teda není z krabice, je z lahve, protože Morava a kvalitné pití tu, fajné. A i se sněhem je. Takže nejvíc top to je ledové víno. Ale kopec někde na Moravě. A já si myslím, že se pomalu můžu vypravit dolů. A uvidíme, jaké to bude. Každopádně posledně mi to šlo. Takže tak jedem. Fajné vínko. Jedem. Fajné. Trochatého kormidla. To neuškodí. Fajně tu jedu. Stromek. Čus, stromek, máš ta? A tu jsme už se šupu jako prase, ten nejedu. A ten už jste mohli vidět, že jsem se rozjebal ze snowboardem. Každopádně fajný, vínko jsem dovezl všetko, tož tak já si jdu pochutnat a uvidíme se nahoře s Vilíkem. Takže zdarec. Takže fajně, teď jsem na řadě já, jo. Teď mám zapadlo sluníčko, nebo zapadlo, no. Je za mráčkem. Ale to vůbec nevadí, vínečko nemá takovou jiskru, no. A tak tož dobré, jedu. Nejedu. Nejedu, vínečko bílé, budu ťa pít, co budu žít, vínečko bílé. Takže tohle by bylo všechno asi pro dnešní dělám pičovinu videa a nějak to snad hrozně s brašnou se stříháme a já doufám, že se vám to líbí a pokud byste chtěli víc takovýchhle hloupých videí, tak určitě zanechte odběr, like, komentář, budeme za to strašně rádi, sdílejte náš kanál a mějte se fanfárově, až tamhle jde fajný. Zadechané jak ten pes. Ano. Autobus společnosti Ecom. Ten pán se vozí na modrém Mercedesu. Frajer. Topovka. Takže jo. Já si myslím, že se s váma pro tohle video loučím. Doufám, že z toho fakt něco rozumného se stříhám. A mějte se fanfárově. Autobus, pozdrav. Čož ty kokot?